Téma členství klinických farmaceutů v komoře bylo minimálně v posledních několika měsících velmi diskutované. Některé ty diskuze byly plamenné a ne vždycky úplně příjemné, ale byly velmi důležité, protože díky těm diskuzím jsme mohli vytříbit svoje názory. Podařilo se nám vlastně vyextrahovat a hlavně jasně pojmenovat účel členství v komoře a účel existence komory jako takové. Ten základní princip je samozřejmě v tom, že komora slouží farmaceutům, pokud tedy budeme mluvit o České lékárnické komoře, hájí jejich práva a profesní zájmy. Ale to, co je velmi důležité a možná v první řadě, komora slouží pacientům. Je to proto, že komora garantuje odbornou a etickou péči o pacienta a také garantuje bezúhonnost svých členů. To znamená, že v podstatě garantuje svým klientům, že služby, které jsou jim poskytovány, mají určitý standard a samozřejmě potom nad tím standardem vede dohled. Z logiky věci, tedy každý zdravotník, ať už je to lékař, stomatolog nebo farmaceut, který vykonává zdravotnické povolání, musí být členem komory. Samozřejmě tento princip musíme uplatňovat bez ohledu na to, jaké je chování a jednání vedení profesní komory, jaké máme vztahy. Samozřejmě princip je jedna věc a je určitě velmi důležitý, ale měli bychom zároveň vědět, jak jsme na tom v legislativě, jak je tato záležitost v legislativě zakotvena. V současné době jsou dva zákony, které nějakým způsobem referují nebo se zmiňují o členství farmaceutů v profesní komoře. První zákon je zákon číslo 220 z roku 1991 o komorách. Ten vlastně na dvou místech hovoří o členství farmaceutů v komoře. To první místo je paragraf číslo 3, kde se píše, že absolvent vysokoškolského studia v oboru farmacie, který vykonává své povolání v zařízení poskytujícím lékárenskou péči na území České republiky, musí být členem České lékárnické komory. Tady se tedy přímo zmiňuje zařízení lékárenské péče. Pak je ale paragraf číslo 6, kde se říká, že komora zapíše do 2 měsíců od doručení žádosti do seznamu každého, kdo řádně ukončil studium na farmaceutické fakultě Československé univerzity nebo zahraniční univerzity a je oprávněn k výkonu farmaceutické praxe na území ČSFR. V tomto paragrafu se tedy už nic neříká konkrétně o lékárnictví, o zařízeních lékárenské péče, ale mluví se obecně o farmaceutech, o absolventech farmaceutické fakulty. Samozřejmě zákon je staršího data vzniku. To, jak vlastně o členství v komoře mluví, je po platné době jeho vzniku, kdy samozřejmě v České republice asi nebyl žádný jiný praktikující farmaceut než lékárník. A to, jak zákon mluví o členství nelékárníků, tak na těch různých místech toho zákona se vyjadřuje různě, možná i trošičku protichůdně a bude velmi záležet na způsobu vlastně výkladu. Pak máme ještě další zákon, kde se nějakým způsobem členství v profesní komoře referuje a to je zákon číslo 95 z roku 2004 o získávání a uznávání způsobilosti k výkonu povolání. A tady se říká, že vykonávat zdravotnické povolání lékaře, zubního lékaře nebo farmaceuta na území České republiky, a to teda dočasně nebo příležitostně, nebo používat označení odbornostmi osobami, které nejsou způsobilou k výkonu zdravotnického povolání podle tohoto zákona nebo nejsou zapsáni v seznamu členů, je zakázáno. Čili zase tady tento zákon hovoří obecně o farmaceutech a ne konkrétně o lékárnicích nebo farmaceutech, kteří pracují v zařízeních lékárenské péče. Já bych se možná zeptala Jany, jestli nám vlastně v tuhle chvíli může nějak popsat tu aktuální situaci. Máme tady Českou lékárnickou komoru, nemáme žádnou komoru klinických farmaceutů, takže jak naložit vlastně tady s touto skutečností? Já děkuji za
otázku a příležitost se k tomuhle vyjádřit. Ono v tom terénu také zaznívalo to, co říkala Alena, že terén nějakým způsobem o členství v komoře lékárnické hodně diskutovala, zaznívaly hlasy a myslím si, že docela četné, že vlastně bychom si my jako kliničtí farmaceuti měli založit svoji komoru a vlastně tu nějakým způsobem spravovat. Nicméně musím říct, že vlastně, abychom si zřídili svoji vlastní komoru, tak na to nemáme kapacitně, finančně, prostě personálně. Je to něco, co vyžaduje vlastně velkou správu a v tuhletu chvíli nám dá práci v podstatě řídit odbornou společnost, navíc přibyla APOKF. Takže nakonec si myslíme, že je asi správné, aby farmaceuti měli jednu komoru, která se teď jmenuje lékárnická, což už jak tady taky zaznělo, ten název vlastně vzniknul v nějaké době, prostě kdy žádná jiná profese v té klinické praxi lékárníka, farmaceuta nebyla. Myslím si, že i teď, jak jednáme, tak jsou tendence k tomu, že by se změnil název komory. Nicméně vlastně otevření tohohle zákona je velmi problematické, protože si myslím, že tam vůbec vzniká otázka toho povinného členství, které může být problematické třeba i pro lékaře a pro stomatology a tak. Takže si myslím, že by se tím spustil kohout, který nikdo spustit nechce. Takže v tuhle chvíli máme prostě jedinou komoru, která zaštiťuje a bude zaštiťovat farmaceuty jako takové. Vlastně to, co teda, když si potom člověk uvědomí, že to si sám vybudovat nemůže, že na to nemá kapacity a že prostě teda zákon se otevírat jen tak nebude, tak je potřeba pracovat s tím, co máme a vlastně snažit se teda pracovat nejenom na změně názvu, protože to je jako zase nějaká do jisté míry formalita, ale především pracovat na tom, jak vlastně implementovat ty myšlenky klinicko-farmaceutické péče vlastně do toho procesu. A jak tady taky správně zaznělo, ta komora je tady kvůli pacientům. To znamená, aby se vlastně vzalo v potaz to, že tady je nejenom lékárna, ale vlastně další pracoviště, které má svoje pravidla, má nějaké vedoucí pracovníky, mělo by splnit nějaké vlastně podmínky, požadavky, takže vlastně tady je asi dobré pracovat na smýšlení představenstva České lékárnické komory, nějakým způsobem se tam implementovat, pravidelně se scházet, přednášet svoje požadavky a za ně také potom nějakým způsobem vlastně bojovat argumentačně, asi i prací, protože ono bez té práce to určitě nejde. A některé věci půjdou rychleji, některé půjdou pomaleji, ale všechno je jakoby vývoj. Tady v podstatě s tím povinným členstvím tedy klinických farmaceutů v České lékárnické komoře, za kterým stojíme, tak vlastně souvisela i dohoda mezi Českou odbornou společností klinické farmacie a Českou lékárnickou komorou na úpravě stavovských předpisů, řádů. Tady asi předám slovo Katce, jestli by nám vlastně řekla, jaké řády máme, který třeba pro nás je důležitý. Pokusím se to shrnout, děkuju. Komora má vlastně celkem 12 stavovských řádů a pro nás jsou nejdůležitější 2, a to organizační řád a licenční řád, kterým jsme se asi také v tom jednání věnovali nejvíce. A v podstatě jsme se opírali o to, aby se ta naše činnost vlastně i do těch řádů stávajících promítla. Naše činnost, tím rozumím to, co děláme každý den, tedy poskytovanou klinickou farmaceutickou péči jsme chtěli prostě do těch řádů komornických promítnout a nějak reflektovat stávající situaci. Vycházíme z toho, že samozřejmě legislativa nemůže obsáhnout hned úplně všechno a v podstatě ty stavovské předpisy mají
tu legislativní linku nějakým způsobem doplňovat a popisovat ten stav věci tak, jak je. Mm-hmm. A za úplně nejdůležitější z těch všech řádů jsme považovali licenční řád, tomu jsme se věnovali nejvíce a v podstatě měli jsme k němu vlastně ke 2 paragrafům tohoto řádu jsme měli zásadní připomínky. Zavzata byla připomínka k paragrafu 2 odstavci 1 tohoto licenčního řádu. Připomínka k paragrafu 9 zavzata nebyla, ale ta 2 nám přišla v tuto chvíli jako zásadnější a v podstatě upřesňuje znění toho licenčního řádu a upřesňuje vlastně výklad, komu je ta forma, ten řád vlastně také věnován mimo lékárenské obce. Čili v podstatě v tom nebo ten, co nám říká ten licenční řád, nebo co upravuje, tak jsou v podstatě jakoby podmínky pro výkon nějaké funkce nebo nějaké praxe. V tuto chvíli je to výkon funkce pouze vedoucího lékárníka. Chtěli jsme, aby byl obsažen i výkon funkce vedoucího klinického farmaceuta, ale tato připomínka zavzata nebyla. Zrovna tak vydání osvědčení pro výkon funkce vedoucího klinického farmaceuta taktéž nebylo zavzato. Tak čili když bychom si měli vlastně říct, ještě jakoby možná víc opakovat nebo možná konkrétně říct, jaké byly ty naše požadavky? Tak určitě, tak jednak možná ještě k tomu, když tady zaznělo, kolik má komora řádů, to bylo myslím 12 řádů, tak je také potřeba asi říct, že těma řádama my jsme se museli fakt prokousat a pročetli jsme je pořádně, takže jsme nad tím strávili poměrně hodněkrát mnoho času, ne sami, i vlastně s nějakou právní jakoby konzultací, aby tady to nebylo tak jenom, že jsme si k tomu sedli a řekli jsme si vlastně, co bychom chtěli, co bychom nechtěli. Samozřejmě člověk vždycky chce nějaký ideál a pak to nějak dopadne, ale ještě to, že to třeba nějak dopadne, ještě neznamená, že to je konečná forma a že se na tom nebude pracovat jakoby dál. To, co my jsme vlastně chtěli, když jsme se tím prokousávali, tak jsme nechtěli. A na druhou stranu ještě jsme pročetli i lékařské řády, protože zase je dobré se podívat do vlastně části, která je daleko zkušenější, což jsou lékaři a jsou daleko rozmanitější, jich tam víc, mají daleko víc oborů, takže jsme si říkali, jak vlastně, přesně tak, jak vlastně oni to dělají, když vlastně třeba my tady máme používat nějakou lékárenskou péči, klinicko-farmaceutickou péči nebo farmaceutickou péči, tak co tam vlastně používají ty lékaři, když mají těch péčí mnohem víc. No a nakonec jsme zjistili, že lékaři ve svých řádech, kterých je taky, myslím, 12, tak vlastně tam žádnou péči vůbec vlastně ani v jednom řádu nemají. Takže vlastně z tohohle jsme potom si odvodili i ten požadavek, že nechceme, aby v řádech byla zmínka o péči. A vlastně dospěli jsme i k tomu, že vlastně to tam vůbec není potřeba, protože jednak i v tom zákoně o komorách, který je platný, tak je něco, co se jmenuje farmaceutická praxe, což se nám velmi líbilo, protože to vyjadřuje potom všechno. Vyjadřuje to právě tu klinickou praxi nebo jakoukoliv praxi farmaceuta. Nakonec možná i vlastně tu praxi, kterou ten farmaceut vykonává v laboratořích. Je to prostě zdravotnické povolání. Ono to tam potom
také máte vlastně to, že jsme chtěli, aby se používal výkon povolání farmaceuta při poskytování zdravotních služeb. A tím je řečeno úplně všechno. To znamená, ať ten farmaceut bude poskytovat jakoukoliv péči, ať bude poskytovat diagnostickou péči, preventivní péči a tak dále, tak pořád je to výkon povolání farmaceuta a je to farmaceutická praxe, ale nikde tam není zmiňovaná péče. Tak o to jsme velmi vlastně usilovali. Pak jsme teda se snažili vlastně o to, nebo chtěli jsme upřesnit a sami jsme si asi upřesnili, co je to odborný zástupce. Odborný zástupce vlastně pro zdravotnické zařízení je vlastně obecný farmaceut, obecný lékař. To znamená vlastně funkce odborného zástupce není vázaná na žádnou specializaci. To už tady zaznělo, chtěli jsme zavést vedoucího klinického farmaceuta. A vlastně chtěli jsme a velmi o to stojíme, protože vidíme vlastně ty možnosti klinicko-farmaceutické péče a chtěli jsme zavést soukromou klinicko-farmaceutickou praxi do vlastně těch vlastně komorových řádů. My se tady na dalším slajdu vlastně můžeme podívat na to, jak se změnily určité pojmy, se kterými řády pracují a které používají. Tak jestli si to můžeme vlastně nějak zrekapitulovat. Určitě můžeme. Vlastně pojem lékárenská péče byl napříč všemi řády nahrazen pojmem farmaceutická péče. Pojem lékárník byl nahrazen pojmem farmaceut. Přehled odborné praxe lékárníka, přehled výkonu povolání, prostě to úsloví lékárník, lékárenská péče se napříč vlastně těmi řády nahradilo těmito slovními spojeními. Už se také nemluví jenom o lékárenské praxi, ale o soukromé farmaceutické praxi, taktéž okresní sdružení, jelikož máme právo býti členy, tak je přejmenováno nebo vypustilo se spojení okresní sdružení lékárníků, je to pouze okresní sdružení v uvozovkách pouze samozřejmě. A zůstaly zachovány tak, jak jsou podmínky pro výdej nebo vydání osvědčení pro vedoucího lékárníka, osvědčení pro všechny soukromé farmaceutické praxe, tak úplně nedopadlo, jak bychom si představovali. Což asi ten důvod nebo argumentace ze strany komory, to, že se tam nemůže vlastně do těch řádů vsunout vedoucí klinický farmaceut, tak tím argumentem bylo to, že vedoucí klinický farmaceut, který má de facto pozici v těch zdravotnických zařízeních jako primář nebo jako vedoucí lékař, tak tohle spojení vedoucí klinický farmaceut není v legislativě, zatímco vedoucí lékárník je v legislativě v zákonu o léčivu. Takže vlastně to byl protiargument, proč to do těch řádů dostat nejde. Nicméně víme, že vlastně ty řády, jak už tady zaznělo na tom začátku, tak nesmí jít proti legislativě, ale mohou tu legislativu doplňovat, tak jak to dělají i ty lékařské řády. Myslím si, že tady se nám vyhovět mohlo, ale jak říkám, vlastně nic není konečné, takže my na tom určitě pracovat budeme. Byl přijat vlastně z toho všeho, co jsme čemu jsme se přes léto usilovně věnovali, byl přijat v podstatě jeden pozměňovací návrh, který byl i sjezdem akceptován a týká se právě toho již zmiňovaného paragrafu 2, který by mohl v té formě, tak jak byl původně navrhován, vést zase k nějakým desinterpretacím, takže se tam vložilo sousloví nebo jiné farmaceutické péče, tak aby zase se ten výklad o trošičku zpřesnil. Což je vlastně, ještě do toho skočím, což je zase jenom doklad toho, že my jsme udělali nějaký návrh, komora to nějakým způsobem
zapracovala, přepracovala po svým, takže jsme to znova v létě četli a tohle je spíš jenom výsledek toho, že jsme to četli pečlivě, zase vlastně jakoby s právní konzultací a myslím si, že ty řády tak, jak jsou, byť nejsou ideálně podle nás, tak ale jsou tak, aby nás nějakým způsobem nepoškodili. Určitě. Těch schůzek s Českou lékárnickou komorou bylo od začátku letošního roku celkem 5. Během těch schůzek nebo témata těch schůzek nebyly jenom řády, jenom stavovské předpisy. Řešili jsme na úvod samozřejmě členství klinických farmaceutů v komoře. S tím ale také souvisí registr oddělení a pracovišť klinické farmacie, který by měla mít komora k dispozici, protože komora je vlastně povinna ověřovat správnost údajů o svých členech. No a další věc, která je velmi důležitá, tak se diskutoval vlastně zákon o zdravotních službách a rozdělení nebo naopak sloučení péčí v rámci tohoto zákona. Těch schůzek teda bylo několik. My v podstatě teďka máme za sebou nějakou roční bližší spolupráci s komorou, bližší určitě než jaká byla do té doby. Když bychom to měli nějak jakoby zhodnotit, jak vlastně ta jednání probíhala, jak se ta spolupráce rozvíjela, co bude dál, jestli bude pokračovat, čeho se bude týkat. Tak ta jednání, musím říct, já jsem se dívala ještě do poslední koncepce naší, co máme, tak nastavení spolupráce s komorou tam je jedním z těch bodů, takže vlastně i to, že jsme se do té spolupráce nějak pustili, tak je plnění toho, co jsme si předsevzali někde v roce 2019. Samozřejmě, že ta jednání na tom začátku jsou vždycky víc formální. Je to někdy takové jako jednání ze strany komory, spíš my vám řekneme, jak to bude a vy budete poslouchat, takže to myslím si, že je pro nás, nebo to jednání někdy je spíš takový fakt formální a ne úplně jednoduchý. Na druhou stranu si myslím, že jsme trošku už ostřílení jednatelé a také jsme se potkali už s čímkoliv a s kýmkoliv, takže se snažíme předkládat ty argumenty a snažíme se argumentovat pro to, co chceme a co potřebujeme. Takže vlastně jsme si řekli, že i přesto, že se nám některé věci nelíbily nebo nelíbí, nebo jsme zaskočení některou formou těch jednání, spíš takovou tou formou, jak vás vlastně holky trošku jakoby obelstíme, uděláme si to nakonec po svým, tak to jsme potom spíš naštvané někde večer, ale myslíme si, že, nebo takhle jsme si řekli, že se nevzdáme a že v té spolupráci pokračovat budeme, protože prostě komora je připomínkovací místo, je zásadní připomínkovací místo a víceméně s tou komorou mluvit musíme a nemůžeme prostě tu komoru vynechat a naopak si můžeme začít klást trošku podmínky jenom v tom, že když jsou třeba nějaké nominace do akreditačních komisí, do zkušebních komisí, tak si myslíme, že by vlastně tam měl zaznívat právě ten odborný hlas směrem k té klinické farmacii, který vlastně ze strany té komory být nemůže. Takže si myslím, že ta spolupráce by pokračovat měla. Je domluvená vlastně další schůzka na leden, takže tak. A vlastně teď máme nějak dohotovené řády, na kterých se dál může samozřejmě pokračovat v té práci. A to, co nás teď zajímá, je, jak podpořit klinickou farmacii, takže přemýšlíme o dalších tématech, ale jedním z takových velkých témat je určitě prosazení vlastně vzdělávacího programu farmaceutická péče o geriatrické pacienty, zpropagovat to prostě mezi členy komory, protože to je něco, co je důležité, co je zásadní a co prostě jako může posunout tu odbornost farmaceutů dál. Jasně, a komora je vlastně subjekt, který nám s tím může pomoct. Určitě. Dobře, takže plán máme. Jo. Plán máme a to je vlastně v podstatě k tomuto tématu asi v tuto chvíli všechno.